proč nemůžou říct, že Hamáček to úplně zvoral, že na to nikdy neměl a vůbec nikdy neměl být předsedou sociální demokracie. Hamáček není dobrý kluk. Hamáček to úplně zmršil. A když jsme si mysleli, že vrcholem neschopnosti, vrcholem arogance, vrcholem hlouposti je Jiří Paroubek v sociální demokracii, tak to jsme netušili, že nás může potkat něco jako Jan Hamáček. Ten člověk vůbec nic neví, o politice nic netuší. Já vůbec nechápu, jak v tělese sociální demokracie mohl vystoupat až na vrchol, na předsedu, jak mohl být vicepremiérem, jak mohl být ministrem vnitra. Tohle považuji za naprosto neuvěřitelný selhání jakýchkoliv samočistících mechanismů. Rozumíte? To jsme tak nějak počítali, že když je strana velká, má 20 000 členů, že úplný idiot se nemůže stát předsedou ČSSD. A mýlili jsme se. Úplný idiot se skutečně stal předsedou ČSSD. Úplný idiot, který vzal jako svého koaličního partnera Miloše Zemana a Hrad a Martina Nejedlého. Dělal, co mu řeknou, lehni, sedni, to všechno panáčkuj, to všechno Hamáček dělal jenom proto, aby byl chvilku ministr a dokázal zabít nejstarší politickou stranu. Jo. Pravděpodobně z toho měl prachy nebo ve svým nějakým takovým svý snížený inteligenci, v té svý idioci, pravděpodobně dospěl k názoru, že je to jako dobře pro něj a pro okolí, pro stát. Pravděpodobně jako opravdový idiot se domníval, že dělá dobro pro Českou republiku. Jo. A tenhle ten člověk ve spolupráci s Andrejem Babišem a Milošem Zemanem zničili sociální demokracii. A my jsme se tady tvářili, že je normální takovýhle člověka mít ve vládě. Ne, není to normální. Jo. A sociální demokraté, jestli na poslední chvíli zjistili, že tyhle ty lidi musí jít pryč, jo, že opravdu není možný, aby politická strana měla ve svém čele idiota, jo, tak udělali asi dobře, akorát si myslím, že jako pozdě. Jo. Tenhle ten člověk nemá na to jako IQ, jo, nemá mi inteligenci na to, aby měl jakýkoliv názor. On dokáže udělat akorát sedni, lehni a panáčku, jo. To není, to vidíte na první pohled, že jo, to nemusíte být génius, jo. Tenhle ten zjev, jo. A tenhle ten idiot se opravdu zbavil absolutně všech. A úplně ty samý lidi teď říkají, že je idiot a dali tam ty, který on vyhodil. To je pro mě úplně nepochopitelný. Ten člověk neměl ani jednu hodnotovou myšlenku, ani jednu hodnotu, ani jednu úvahu. My si myslíme, že bychom měli být stranou pro sociálně slabší a pracující lidi. Tak na to nemusím jako být předseda sociální demokracie, abych nějak tušil, že levicová strana by měla být pro pracující lidi, ale pro něj to byl jako výplod ducha, on už toho nikdy opravdu víc dohromady nedal a Šmarda teď tohle má napravovat. To by mě teda zajímalo, jak to chtějí udělat.